To fakt jako někomu budeme krást pohyby, jo? Ježiš, pohyby se asi nedají ukrást, ne? My jsme pak nemohli ani chodit. Ale nepřemlouvejte mě, ale já fakt nikomu krás pohyby nebudu, to je o hubu tohleto. No, to se nedělá, ty vole. Nekráp, Escobare, musíme v té televizi vypadat jako opravdická kapela. Víte co, kraťte si sami, jo? Já si vymyslím vlastní pohyby. Své potřeby, něhy. Čum na to, co to je? Normálně, ožralý. Vypadá to pěkně, tohleto, tyhle ty tvoje pohyby. Ha? Jo. Tyhle nejsou ožralý, ty si z nás dělají prdel. Jak to bejt. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.